Ať už jste učitelem nebo studentem, vlastně víte, že ty nejšílenější věci a nejlepší zážitky se často odehrávají na školních výletech. A třeba já jsem se na školní výlety vždycky těšil, z důvodu, že konečně vypadneme ze školy. Moje zážitky však zdaleka nebyly tak extrémní, jako ty, které si dnes představíme ve videu o nejšílenějších zážitcích ze školních výletů. Tak se pohodlně usaď. Keď sa otrávíš? Nie, to je jedle, to sa nedá s tým otráviť. Páté místo. Dúfam. Výlet do zoo. Dúfam. V Americe, ve státě Florida, se během školní exkurze místní zoologické zahrady stalo něco opravdu nečekaného. Byli jsme v páté třídě na exkurzi v zoologické zahradě a během prohlídky expozice primátů jeden notoricky nevychovaný žák hodil klacek do výběhu goril. Klacek však dopadl do blízkosti dospělé gorily, která se rozzuřila a hodila ho velkou silou a s absolutní přesností zpět, takže chlapce trefila do obličeje. Náhle nastal v pavilonu chaos, kdy se ke gorile přidali další gorily a následně i orangutáni z vedlejšího výběhu a strhla se válka. Tak mu treba, keď je čo tam má čo házať po nějaké opičke, čo? Tak mu treba, já jsem za, dobře, že ještě je aj presný, dobré opičák, dobré. Kdy primáti začali hlasitě křičet a házet po dětech výkaly a kameny. Celé to nakonec ukončili pracovníci zoologické zahrady a zatímco chlapec, který celý rozruch započal, byl na cestě do nemocnice na šití, škola jako taková byla ze zoo na dobu neurčitou vyloučena. No a čo, však je jebnutý, tak mu treba. Čtvrté místo, obchod pro dospělé. Sexuální výchova se podle osnov vyučuje na školách v celé škále předmětů, jako je výchova ke zdraví, rodinná výchova, občanská výchova, přírodopis či biologie. A má za cíl seznámit studenty se základními fakty stahující se k lidské sexualitě a připravit je na zodpovědný sexuální... Já jsem nemal takéto hodiny. To vy jste mali takéto hodiny v škole a ne? Život. Já jsem mal prostě elektriku. Aby svým žákům předvedla praktičtější výuku, rozhodla se učitelka sexuální výchovy Stary Hedgesová z Gaia Democratic School v americké Minnesotě vzít skupinku 12... Tak v Americe možno vyučuju, já jsem taky to nič nemal. 12 studentů na výlet do obchodu pro dospělé. Čo, tíme, to jejím cílem bylo údajně podpořit zdravou diskuzi o lidském sexuálním chování. Ale co byste jako student řekli na takový výlet? A jak byste se tvářili jako rodiče těchto dětí, od kterých si nikdo před výletem nevyžádal souhlas? Si predstav, že máš piataka normálne doma a chalanisko ide na nejaký výlet a donese domov vibrátor. Že kde si bol? A ešte v škole sme boli na exkurzii. Neviem, aby som zareagoval, že kde si... Fú, som asi starý. Ano, nic explicitního. Pořádný hněv rodičů to nejak neutišilo. Jeden z otců, jehož dcery na výlety, byl tak rozuřený, že je nechal převést na jinou školu. Nakonec tedy takový výlet nebyl tou nejlepší volbou, ale děti alespoň dostali svědomí o tom, jak důležité je mít na určité věci souhlas rodičů. Třetí místo, SWOT. Během školních výletů mohou žáci zažít nejrůznější situace i osobní dramata a zásah speciálních jednotek může být na takovém pomyslném vrcholu. Dívka druhého ročníku střední školy dostala během školního výletu nápad, že by bylo vtipné dát do okna školního autobusu ceduly s nápisem Bomba na palubě a pozorovat reakce řidičů a kolemjdoucích. Jenomže ještě než autobus dorazil do své destinace, narazil na policejní zátarasy, zastavil a dovnitř vtrhla speciální zásahová jednotka, která všechny studenty, učitele a řidiče evakuovala. Přestože dívka přiznala, že šlo pouze o žert, na scéně se objevil i pyrotechnik, který celý autobus musel prověřit. Výlet tak skončil poněkud předčasně. Mám připravit 14-ročnou přítelku o panictvo? Lukáš, ty nikoho o nič nepřipravuj, hlavně jak máš 20 a 30 a viac. Ty sa na to vyje, bráško, ty si 14-ročnou blokně, čo ti zajebalo? Či čo, čo seš do basy? Kamarát, 5 rokov som pracoval v base, nechceš tam ísť, to ti garantujem, nechceš tam ísť. A pedofilov tam nenavidia najviac, bráško, najviac sú tam šikanovaní pedofilovci. Keď som eskortoval nejakého k***a v noci z basy do nemocnice, tak na 90% to bol pedofil. To ti garantujem. Nemali ich tam radi. Bratku, opatrne. Opatrne, opatrne. Dvakrát strihaj a raz meraj. Píču, naopak. Dvakrát meraj a raz strihaj. Bože, aj toto si dojebal. Aj to som dojebal, bože, nerob, joj! No, klik. Druhé místo, pětidenní výlet. Co byste jako rodič očekávali, že vám řekne vaše dítě po návratu z pětidenního školního výletu? Že se podělí... Čo tento na krku?
Čo mu zajebalo? Ví o zážitky, žiletky? Trapasy nebo nové poznatky? No, co byste možná nečekali, je, že vám sdělí, že budete mít vnouče. No v bosenském městě Banja Luka se na školní výlet do hlavního města Sarajeva vydala třída 28 dívek základní školy. Pochopitelně společně s učiteli. Jednalo se o vzdělávací zájezd po muzeích a dalších historických památkách. Jenomže po návratu domů se zjistilo, že celkem 7 dívek ze třídy je těhotných. Přitom jim bylo teprve 13 a 14 let. Tento incident vzbudil v Bosně, která mimochodem zaznamenala dramatický nárůst počtu těhotenství mladistvých, celostátní pozornost. Rodiče dívek byli... 7? To tam jako išli na to, ty kokot, alebo třetí dívek? Pochopitelně rozuřeni zdánlivě nedostatečným dohledem učitelů. Počuli, tuším, ale jak se později ukázalo, šlo zřejmě o souhru několika faktorů, kdy podle odborníků na tuto problematiku byla důvodem zanedbaná sexuální výchova od rodičů i ve škole. Čo či jebe? Bože, já jsem taký rád, že mám len psačet, já jsem taký rád. První místo, pád z výšky. Hora s názvem Mount Si se nachází v americkém státě Washington a jedná se o oblíbenou outdoorovou destinaci. Každý rok ji navštíví kolem 80 až 100 tisíc pěších turistů a v roce 2016 byl vrchol hory cílem i školního výletu. Děti byly rozděleny do několika menších skupin, přesto se dvěma žákům podařilo na chvíli zmizet učitelům z dohledu. Nakonec jeden ze studentů spadl z 90-metrové výšky a utrpěl vážná zranění hlavy. V tu ránu začala záchranná akce, kde byl přivolán i vrtulník. V bezvědomí byl chlapec rychle transportován do nemocnice a po několika týdnech... Ano, zdarmuško, tak jsem to myslel, děkujem, že si to vysvětlil, ale aj tak to někdo nepochopí, nevadí. ...dnech se ze zranění naštěstí kompletně zotavil. Takový zážitek měl tedy na celou skupinu značný dopad. A jestli se chlapec toho dne něco naučil, tak zřejmě to, že se má držet hlavní trasy a zůstat se zbytkem skupiny. Děkuji, že jste vydrželi... Já mě zaujala ta opica, čo tam trafila toho blbečka, čo tam házal po něj, čo si... Dobré, pomená linky, aj, od vás něčo, kali, klik. Čo malo besnotu, čo tam, no, dobré.